rámci dodávateľského řetězce môže sa vyskytovať tzv. Efekt biče. Co to vlastne je? Jedná sa o řetězcový jev, v rámci ktorého variabilita poptávky v dodavateľských řetězcích sa smerom od zákazníku k dodavateľom stále více zväčšuje. Pokud budeme chtieť znázorniť efekt biče, tak uvidíme, že pomerne konstantní poptávka od spotřebitele je efektem stále více rozkmítaná, až po neadekvátní vysokou fluktuácii objednávek u výrobce. Veľký výkyvy v poptávce privádí k väčším zásobám, což má za následek väčší vázanosť kapitálu a vyššie náklady, napríklad na skladování. A to sú hlavní následky efektu biče. Medzi základní důvody efektu biče patrí informační asymetrie, to znamená nedostatečná informovanosť jednotlivých článků řetězce. Spôsob prognozování poptávky, lépe řečeno nevhodně zvolený spôsob prognozování. Dlouhé dodací lhuty, které tomu efektu výrazně přispívají, výkyvy velikosti dodávek nebo dokonce výpadky v dodávkách a také výkyvy cen. Mezi základní směry řešení efektu biče patří snížení nejistoty pomocí centralizace informací o požadavcích a sjednocení materiálového toku v rámci celého řetězce. Snížení variability poptávky, dále zkrácení dodacích lhůt, což může výrazně prospět zmírnění nebo dokonce z celé eliminace efektu biče. A nakonec strategické partnerství, které předpokládá dlouhodobou spolupráci a koordinaci materiálových a informačních toků v rámci celého řetězce.